Dneska jdeme rozehrát hru Paradise Lost. Tak, dáme si novou hru. To ani nestíhám číst. Tak mělo by to být. Teď nás skenují. Je tam někdo, kdo nemá autorizaci. A zkouší ho vyhledat, kdo by to mohl být, a nenašli. Neví, kdo to je. Nevím, jestli nás zkoumají, nebo my někoho zkoumáme. Tak, a teď jí zap... Žena. Neznámá žena, takže teď zapli ten. Zapli nějaký channel, kde nám poděkovala. Filipe, děkuji moc za 2 měsíce, děkuji moc. Jsou tam nějaké stopy. Tak, jdeme hrát. OK. Já se jenom vrátím k tomu, co jste psali a co se tady dělo, ať mi to úplně neujede a můžeme jít do hry. Filipe, děkuji moc. A už to vidím, druhou úroveň. Děkuji moc za druhou úroveň. Za 2 měsíce a druhou úroveň. Upgradeoval si to. Děkuji moc, Filipe. Děkuji moc, děkuji moc. Se vsadím, kdybych neběhal. Občas sedím nad školou i do pozdních ranních hodin. Jo, no, tak to je super, jako na vyvětrání i tady s těmi problémy. Jinak Bakero, krásný, dobrý večer. Ahoj, Liso, čauky. Čauky, čauky. Tak, a můžeme pokračovat. Už teď mě z toho mrazí. A je to o tom, že se na zemi... Koky, děkuji moc, tak počkat, ještě takhle. Děkuji moc, Koky, za dalších 5 darovaných sabíků, děkuji moc za 355 darovaných sabů, děkuji moc. Děkuji moc, děkuji moc, děkuji moc, děkuji moc. Děkuji moc. Děkuji, děkuji, děkuji. Tak. A měli bychom se nacházet v bunkru. Já si to tady ještě teda mezi tím nastavím, protože se mi zdá, že mám strašně... jo, co hlasitost hudby?
Já nevím, jestli to nemám trošku stáhnout. Potřebuju si stáhnout. Vidíte někde myš? Rychlost myši? No, kameru. Tak stáhnem kameru. Tak. Děkuji moc. Ahoj, Grupa Greg. Krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Tak, to by mohlo být lepší. Je to post a pohra. Hrajeme za malého kluka, nebo malého, já nevím, jak on je veliký. A našel bunkr, nacistický bunkr, starý. Takže jdeme se podívat do toho bunkru. A jsem zvědavá, co nás tam bude čekat. Každopádně krásný dobrý večer všem, co jste dorazili. Aha, máme zapalovač, skvělý. Teda zapalovač, který asi nefunguje. Funguje. Tak hrajeme za holku. A to je ta žena, co přišla. A ona ho teprve asi najde. Dobře. Že? No, nás jde zahřát. What do you think? Mm-hmm. Yeah, that's what I thought. There's no way of knowing. We just have to take it day by day. Did I tell you how brave you are? Well, even if I did, I don't say it enough. Řekla jsem ti, že jsi statečný? Jestli ne, tak ti to říkám málo. Time to sleep, little one. Nezáleží na tom, jak je temná noc, tak vždycky ráno vyjde slunce, to je hezký, to je hezký. Nějaký odolný plamínek v zapalovači. Hororovka to asi není, možná, že tam budou nějaký bafačky, ale neměla by být. Teoreticky by neměla. Je to potichu? Dá se vám, že je to potichu, jo? Tak, to byla vzpomínka na naše dětství, jo, hrajeme za toho malého kluka. Já jsem si říkala, jako jestli jsme ho třeba jenom nenašli. Tak já přidám teda ještě, já přidám na té hlasitosti, já jsem to trochu ubrala. Tak já naopak přidám. Jsem si říkala, jestli to nebude moc křičet. Ready for the mosh pit, Shaka Bra. Pane Gervante, děkuji moc za darovaného sabíka pro Grupe Gra, děkuji moc. Hele, já se přesunu asi sem. Zatím tady nevidím nic, čemu bych mohla vadit, tak tady dneska budu levitovat. Lítající verčel. Protože dole jsou titulky. A ty by chyběly, kdybyste je neviděli. Jo, je to takový menší studio Johnny. Tak třeba to bude fajn. Každopádně, pane Gervante, děkuji moc. Čínské přísloví říká, po každé bouři vyjde slunce. To bude to podobný, no. Můžeš se otočit hlavou dolů, ať nemáš uřezaný břicho. Ježi, tady je, já se podívám. S tou kamerou, jo? No, ne. Tady někdo něco křičel, ale nikoho nevidím. Je tady značka, kam máme jít. Tak, co pak tady je? Tady je nějaký pas. Aha, tak on vezme dopis. Tak, můžu to nějak přečíst Ečkem? 19. května 1960. Bojím se toho, že moje morálka stále jakoby upadá. Může jsou neúnavní a že se ho asi snaží vyslýchat, pochopila bych to tak. A chápu, že tato, nebo naše mise je top secret, ale jsme možná nejlépe equipped, jak se to řekne česky? Ty brdě, mě už vypadávají slovíčka. Zásobená jednotka nebo vyzbrojená jednotka v celé německé armády a důvod toho, že prostě jsme pořád jako, že
Vybavená, jo, to je to správný slovo. Kdy budeme bojovat proti nepřátelům, no? Tak, podnik. Jak z toho teďka vyjedu? Takhle. Co dál? Já můžu interagovat jenom s těma předmětama, nad kterýma tohle svítí, jo? Tak si to tady projdem. Z druhé strany asi nic nebylo. Tady nějaká mapa. Pěkně tady fouká. Hele, tady můžeme ještě jít. Tak jdeme se podívat tady do další kanceláře. To bude všechno, co budeme moc číst, že? A nám to bude dávat možná nějaký jako vedlejší příběh toho, co se tady dělo. Visage vibes, fakt? Mně to moc nepřipadá. Mně to moc nepřipadá. Tohle je 16. dubna 1960, to je teda ještě předtím. A jsou tady nějaké souřadnice. A... Not the most entrance to the shelter. Jo, takže něco s tím vchodem. Že tam byly nějaké hlídky u nějakého toho vchodu do toho krytu. A nevypadalo, že by se jako s těma dveřma něco stalo, ale bylo tam asi něco zaznamenáno. A vypadalo to, že tam nikdo jako nemohl projít, kdyby mu to chytlo. No. Jo, jo. Tajná zpráva, zapálíme. Přečteme a zapálíme. Jo, takže prostě kontrolovali ty vchody a vypadalo to v pohodě. Tak, tady máme nějaký skřínky, tady máme nějaký kreslený, to by bylo kreslený kalendáře. Krásný dobrý večer, Michale, čauky, ahoj, killere. Krásný dobrý večer. A vypadá to, že jdeme hlouběji někam do bunkru. Tady dál nemůžeme jít, tady jsou nějaký sudy, kdo ví s čím. Ale je to pěkně ve tmě, co? Tak. Můžeme jít tamhle dolů? Asi jdeme tamhle dolů. Já doufám, že potom už to bude lepší. Aspoň to má tu správnou atmosféru, jsme prostě v bunkru. A svítíme se jenom zapalovačem, takže kdyby šlo vidět moc toho, tak by zase to bylo takový nereálný, tak je to zase trošku realističtější. A něco jsme zhodili a máme tady další vzpomínku. Co to bylo? Máme nějakou fotku? Je všechno v pořádku? Asi jo? Oho, počkat, tak. Nic se nestalo. It's broken. My jsme to rozbili. Mom, who's this? Kdo to je, mami? Do you understand? It's no one. To byl náš táta? Proč rozbíjíš věci? Protože to malý dítě. Tomu občas něco někdy spadne. Nevím proč, ale to je boží emote. A je to uvěřitelný emote, protože to je ze hry, kdy jsem se fakt neskutečně soustředila a bála. Tak, buď můžeme jít tady, tady svítí nějaký světýlka. Jinak, ahoj bolestivý, krásný, dobrý večer. Tady jsou nějaký kartotéky, tady něco píská a pípá. Třeba můžeme obnovit nějaké světlo. Wow. Tam je to veliký dole. No, tak třeba tam půjdeme. V muničním skladě se zapalovačem. Hele. Yes, my to můžeme nahodit.
Ne, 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 ne. Já nechci alarm. On nemůže běhat? No co nemůže moc běhat? Pojďme to vypnout? Jo, to vypadá, že vypínáme alarm. A super. Ne, to už. OK. OK, tak. No, dobrý, ne? Tím ho zase zapnem, tak ho vypnem. Třeba potkáme pantráute. To doufám, že ne, já doufám, že tady s nikým bojovat nebudu. Ale dívejte, už máme světlo. Už aspoň pořádně vidíme. Jsou nějaký vlaky? Nějaký cisterny a tak? Tak. Co jsme udělali? Přivolili výtah? To je jak výtah. Je to výtah. Autodestrukce. To by také krásný večer, právě mi bylo řečeno, že od dvou docentů, že mám super prezentaci, dokonce si docent z technické fakulty chválil, že konečně někdo udělal správně statistiku. Tak doufám, že to vyjde. Doufám, že teď už to vyjde. A mi řekne, že mám blbě diskuzi, protože v tom jsem opravdu slabý. Ale tak snad už ti to aspoň jako povolí k té obhajově. Bolestivý. Tak. Tam je 04 a tady je 00, tak to asi není správný místo, kde byly vyfocení. Tak, je tady něco dalšího? Tady vypadá, že nic není. Kam jdeme dál? Mám se krásně tento týden. Něco jsem myslela? Doufám, že ne. Doufám, mám ještě 10 dní na to, aby mi odpověděla. Snad to vyjde. Snad to vyjde. Já se teďka možná trošku víc soustředím na hru, protože se musím naučit, jak ji ovládat a trošku se rozkoukat. My skáčem dolů? To je ale docela výška, ne? Tak. Já bych tohle asi možná neskočila. Já bych možná spíš se snažila se šplhat tamhle po těch železech. Zdálo se mi to nějaký vysoký. Tohle není vol, to je pseudocenzura. Není to vol, no. Tak, jsme fakt ve vlaku. A v krásném vlaku, tyjo, to jsou krásné sedačky. Kdybych tohle skočil, tak mám kolena u krku natrvalo, jako bylo to docela výška, že? A tak on ještě asi maličkej a pružnej, tak se mu ty kolena vrátily. Tady máme nějaký noviny. Observator krakovský, to je nějaký ten, ne? Krakovský deník. Ale to evidentně asi přečíst nemůžu. 18. dubna 1960. To je německy. Endlich geborgen. To je narozen. Geborgen je narozen. Něco takového bylo s narozením, že? Najdi německou zmrzlinu. Jako zima na to je? Takže by asi nerostála. Ale kdo ví, jak je to dávno po té katastrofě, co se tady stalo. Tak, tady je nějaký kufr. Co máme v kufru? Nějaké další psaní? Něco pro babičku. Drahá babičko, nebudeš tomu věřit, ale... Kdo je se mnou v tom vlaku? Nějaká Greta. Greta Miller. A... Právě nahráli tu nahrávku, jo? Ne, tak elegantní. Jo, dobrý. Teď je nějaká Greta. Píše jí to Adéla, takže to bude její vnučka. A potká nějakou Gretu. Nějakou hudebnici. Evidentně. Je to 1980, máš to v popisku.
No jo, ale jako kdy ten incident se přesně stal, jestli to bylo fakt jako v roce 1960, takže je to 20 let. Já se teďka nejsem jistá, jestli to tam bylo, popravdě. V kolikátém roce se to přesně stalo. Teď jsme sice v roce 1980, ale ten začátek kdy byl. Nevím, na kterou stranu mám jít, jestli tam nebo tam. Tady je další nějaký kufřík, to je metro v Brně. Hele, já mám Brno celkem ráda. Já bych si z Brna nerada dělala srandu. Ahoj, autisto. I'm leaving, do you hear me? And you're not going to stop me. I don't want to spend my whole life here. Nechci tady strávit zbytek mého života. Mama? Maminko, kde jsi? Ona spadla. Mama, are you okay? Vypadá, že není asi v pořádku. Co se jí stalo? Mamušu? Mamušu, to bylo hezký. Mamušu. Ahoj, Šeldaku, krásný dobrý večer. Ahoj, prošla, Šunko. Mám se skvěle, jak co máš ty. Aha, tak to bylo včera. Teď nevím co. Tam bylo Geborn nebo Geborgen? Geborn je narozen a Geborgen znamená zachráněn. Aha, tak to bylo asi Geborgen. Tam bylo Geborgen a to je zachráněn. Proto se mi to pletlo. Opět jsme poblíž Krakova. Tak, tady je nějaký pan Bauchhuber. Píšu vám, protože bych se chtěl zeptat, nebo mám jako žádost. Rozumím, že nevím, jestli tohle je úplně důležitý, tady tyhle zkazky, co jsou. A nevím, jestli to úplně přiložím všechno, že? Blackbirds has built nest there. Takže, počkat, to je nějaká rodina nějakých Blackbirds, to jsou kosy, nebo co to je za ptáka. Si tam postavilo nějaké hnízdo a doufá, že se bude nějak jako že tam mají kácet nějaký stromy a kvůli tomu, že tam hnízdí těto ptáci, tak doufá, že to nějak přeorganizují a bude se to dělat teda někde jinde, že se někde bude jinde kácet. Přemístění, jo. A jak z toho vědu vlastně tak. Ahoj prachy, krásný dobrý večer. Přišel jsem jen pozdravit a musím zase frčet, tak ať to šlape. Děkuji. Snad to půjde a tobě taky. Jo, tady můžeme jít dolů. Já se jdu teda podívat ještě do té druhé části. Kdybychom se tady už nemohli vrátit. Bylo tam Endlich Geborgen, což je konečně zachráněn, nebo zachránění. Skvělý, že tady máme někoho, kdo umí mluvit německy nebo číst. Takže nám to může překládat. A všem kolonistům a bylo vám doporučeno si vzít pouze jedno zavazadlo na osobu. Takže oni je potom někam těma vlakama přemysťovali a ostatní budou, jakože prostě mají mít jenom jedno zavazadlo. Dobře. Takže když mají víc, tak smůla. Kvůli místu, kvůli všemu. Hele, tady máme nějaký hrníčky, to bude nějaká vzpomínka zase, že jo? Ne? Ne. To je ten cibulový vzor. Nic tam nebylo. Nevím, co jsem s tím měla dělat. Bude v sobotu stream. Bude přes odpoledne. Grupe kde? Nebude večer, ale bude odpoledne. Protože jedu k rodině a večer budeme určitě hrát zase nějaké hry a tak. Takže a v pátek tam přejíždím. Takže bude až v sobotu, ale bude tak nějak po druhé hodině. Bejvávalo, teď jsem rád, když poradím turistovi, kde najít Karlův most. No ale hlavně, že víš, jak mu to říct německy. Ne, to není cibulák, ne? Tak byl to nějaký takový cibulový vzor, ne? Co to bylo? Teda správně. Jejde, promiň, ale já se dlouho nezdržím, budu zase pouze poslouchat. V pohodě, Šeldoku, v pohodě. Užij si krásný dobrý večer a děkuji, že jsi tady byl. Nebo jakože tady jsi. A jakože takhle virtuálně.
A já jsem si na chvíli odskočila, trochu mě zaskočilo to prostředí, ono se to neodehrává na nějakým krásným proslulním tropickým ostrově. Jsme v zimě, v nějakým nacistickým bunkru, takže jsme se moc daleko nevzdálili od předchozí hry, kdy jsme hráli Wolfíka. Možná půjdem i ven, Grupegre. Byli jsme teďka v sobotu venku, teda včera vlastně v neděli, a možná půjdeme zase ven. Hele, tady jsou nějaký páky, tady je nějaký psaní, tak třeba nám to řekne, co máme s těma pákama dělat. Asi ne. To je pro nějakého drahého Leopolda. A tak. Mnohokrát jsem se modlil ke Bohu, aby ze mě udělal ignoranta, aby mě udělal slepým, aby neviděl to, co je tam. Aha, aby neviděl asi, co se děje. Dneska ztratil přítele. Tak to je asi úplně těžká situace. Leopold. To nám tady má asi jenom osvětlovat nějaké příběhy těch lidí, co tady žili, zažívali. Dobře vypadají ty stroje kolem. Jako, grafika je pěkná. Tak, co jsme udělali? Přijela nám tady tahle plošina a otevře se nám nějaká závora. OK. Tak, tady jsou další páky, ty jsou asi nepoužitelné. Schválně, co se stane, když zatáhnu za tuhle páku? Myslíte, že přijede nějaká další plošina? Nebo že ta plošina třeba odjede? Ne, aha, tak za tuhle nejde. Dobře. Máme tady plošinu, tak já si jdem na ní. Spíš to vypadalo jako nějaké květiny, ale cibulek má jiný vzor. No, my máme jako doma cibulák. A ten je jako víc pokreslený, ale tak to je asi víc druhů podle lokality, ne? Ale nevím, možná ne. Ahoj Ragnaroku, krásný dobrý večer, děkuji moc. Přeju ti krásný dobrý večer. Rozhodně jedeš hlouběji. Vypadá to tak, že? Že asi jako jedeme dolů, podle toho, skama ta plošina přijela. Možná taky nejedeme. Aha, tak jo, jedeme. Wow. Tady je to velikánský. Tohle v podzemí, jo? Tak to je jiná základna ovšem. To je ovšem jiná základna. Tady dole nějaká továrna, nějaký obří sochy. A tady jsou všechny ty vlaky. Tady skončily. Wow. A s tam jsme přijeli. Tak to je drsný. To je drsný. Počkejte, já tohle nepřeskočím? Jo, tady je cestička mezi tím. Ale ten zvuk toho sněhu. To je docela dobře udělaný. Tak, můžeme jít sem. Tu musel kopat nejméně milion. To je víc, jako. To je cesta do středu země, ne? A myslíš, že tam zrovna byl nacistický bunkr? Já doufám, že ne. To by mě zkazilo tohle. Ale dobrý nápad, ne? Podzimí by nebyl sníh? Tak to možná nějak otevřeli. Ale já si myslím, že jsme pořád jako v bunkru. Ze statistického hlediska bych jsem se bál, co je nade mnou. Nemyslím si, že by to vydrželo statek od lidí v zimě. Možná, že je to otevřené. Je fakt, že sníh je podezřelý. To je polsky, ale je to modlitba. Svatá Marie, Matko Boží. Teraz i v godinu smrti naší.
nádhernou modlitbu. Já si asi nemůžu nějak jako rožnout sama ten. Zapalovat. Tak. Otevřem to. Už to vidím, Johnny, už to vidím. Jsem to blbě přečetla. O, máme tady nějakou... Jo, masky máme. Počkat, ale to je trošku jako... To možná odešlo od té matky? Nebo jako, že by jsme vylezli z toho bunkru a neviděli jsme to? Jdeme ven. Jdeme do zimy. Atomová, teda nukleární zima. A tak to byla vzpomínka. To je flashback. Hm. Tak máme jít tam. To nás hezky vede. Hezky nás to vede, kam máme jít. Podle mě vzpomínka na opuštění bunkru, kde jste byli s matkou. Jo. To byly dvě varianty, co jsem říkala. No, buď je to, že odchází od té matky, anebo to tak jako rychle vzalo. Spáda na rozme vylezli ven, i když by to bylo divný, když jsme jeli hloupěji, že? Tak, 04 a my jsme u 01, tak už postupujeme. Přiblížíme k místu, kde byla vyfocena naše matinka s nějakým neznámým pánem, o kterém nám nechtěla nic říct. Jakože idea hry i nám mě jde super, dává to hodně, hodně otázek, jak to vůbec někdo tam mohl udělat celý. Ano. Ahoj Dreaming Wolfe, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer přeji. O, tak ale tohle je ovšem luxusní vlak. Ty, jelibo šampaňské. Tady na tomhle jsou kytičky, no, tady jsou kytičky. Jelibo šperky. Čaj. To je ta Greta. Greta Miller. Aha. Bude nějaká operní zpěvačka nebo nějaká hudebnice, umělkyně. Tak, tady je víno, dá si někdo víno. Tady je možná i viska, globus. A tady bydlela ta Greta. Hmm. Hrál na housle. Jsou to housle? Se teďka nestrapním. Nějaký medailonek s dvěma dětma. Možná ona a její brácha, nebo její děti. Jo, housle. Jestli to není viola. Já nevím, jestli to rozeznám, violu a housle. Měj se krásně, grupe, kde měj se krásně. Někdy tě zase ráda uvidím, až budeš mít čas. Greta Miller, já tuším herečka a muzikantka, ale nevím to jistě. Je to, že je to jako podle skutečné osoby, jo? A je tady nějaká injekční stříkačka. Mhm. Spiritus. A tady se asi nedozvíme, co brala. V sobotu od kolika? 14 plus. Nevím, jestli to stihnu přesně na 14 hodin, ale budu se to snažit co nejblíže směřovat k 2. hodině. Pokud půjdeme ven, tak budeme někde brouzdat po venku, anebo to bude od našich z domu. Prým. Já můžu jít tam, anebo tady. Tak já se jdu ještě podívat sem. To bude Morfeum. A tak sobota ještě daleko. Hele, můžeme jít buď sem, nebo sem. Tak nevím kam. Jdem se podívat ještě tady do skladiště. Pokud si dávala spiritus, tak byla skutečně řečeno v lihu. No ale pokud před svojí ložnicí měla takovou zásobárnu alkoholu. Tak kde pak jsme? Tady to nevypadá vůbec jako přívětivě. Tady vyjížděly kufry a my tam můžeme vejít dovnitř. Tak jdeme po páse.
Zmorfujeme na mutanta. Ahoj Pergu, čauky, krásný dobrý večer. Mě úplně zima, jak vidím, jak má ty ponožky jenom a ty jako nízký boty. Chudák, klučina. Tady nějaká krabička s krémem na boty? Krém na boty, no. Hezké. A čekala jsem, že třeba když vezmete ty předměty, že s nimi budete moct třeba nějak otáčet a něco tam bude. Nebo že si to aspoň budete moct nějak přečíst, ale vypadá, že ne. Tak tady nějaké zabavené zlato a šperky. Jo, to si asi vezmem, ne? Škoda. Tady už by to nikomu nechybělo, zlaté cihličky, obětní dýka. To jsou ty zabavené předměty. Bohužel. Nevím, čím jiným se dřív sjížděli, to bylo dostupné. Morfium. Je to možné, no? Ale mají tady celkem dobře udělané zvuky, jako toho prostředí a tak. Aspoň se mi teda zdá. Jak jde po těch různých materiálech. To se ještě rozjede, jo. Tak je to takový... Já si myslím, že ono to bude celou dobu takové jako... za... kryté nějakým jako tajemstvím, nějakou jako clonou a budeme postupně přicházet na to, co se všechno dělo. To procházení by bylo skoro na hru pro virtuální realitu. To si dokážu představit. To si dokážu úplně představit. Procházet tady takovýhle bunkr. Dorficht? No nevím. Tady je nějaká opravárenská sada. Podzemní základna. Tak, tady měl údržbář nějakou komůrku. Mě by zajímalo, jestli se vrátím ještě k tomu hlavnímu vchodu nějak, protože já jsem možná měla dvě varianty, jak vlézt dovnitř, buď přes ty možná, že to třeba přes ty otáčivé dveře ani nešlo. A musela bych jít tady má. A nebo jsme teď u nich? Ne, tady je nějaká jiná brána. Tak, tady je něčí fotka. Nějaké paní. Co pak je to za paní? Nějaká paní. Že by třeba z druhé strany bylo jméno. A tak. Nějaký list lidí. Každý bunkr by měl obsáhnout lidi ve věku od 5 do 50. Měli by být teda jako víte jakcí, když je to nacistický bunkr. Měli by být nějací specialisti, aby jako jo, doktoři, učitelé, a nějak jako vzdělaní v tom, že dokážou třeba péct, dokážou vyrábět nástroje, jo, prostě vědci, technici. A ještě by to mělo, nebo každý bunkr by měl obsahovat 10 zdravých neárijských žen ve věku od 18 do 25 a zmražené sperma od 1000 neárijských mužů. Zajímavé. Zajímavé. Ahoj Jablone, krásný dobrý večer, krásný dobrý večer. Jak se máš? Doslova by to mělo obsahovat arice, kteří budou. To byla nějaká vyšetřovná, ne? Nebo něco? Tady vám dali injekci. Tady vás vyšetřili, vzali vám zlatý zuby.
nebo injekci, nevím, jako co vyočkovali. To musí být materiálu na naplnění sudu. Tady vás usprchovali. Hadicí. Ach jo. Tak, to dál. Tady máme nějaké fotky a dokumenty. Pane Gervante, děkuji moc za darovaného sabíka pro Jablona. Děkuji moc za 88. darovaného saba. Děkuji velmi pěkně. Děkuji moc, děkuji moc. Děkuji moc. Tak, tady máme nějaký další spis? Drahý pane, jak kvalitní materiál jste nám dovezli, nebo jako dodali. 16 až 25 let staré ženy, které by se měly dále jako zkoumat. Měl by být prováděn další jako výzkum na nich. A tyto ženy byly diagnostikovány jako underfed, frail, loose ridden a byly přes 30 let staré, takže asi jako nebyly úplně vhodné na to, na co oni je potřebovali, na tyhle experimenty. Ani nechci vidět, jaký experimenty tam fakt jako dělali, no, 16 až 25. Takže to platilo na ty ženy, které neměly být arijského původu. A měly obsahovat každý bunkr. S tím, že teda asi se na nich dělali potom nějaký pokusy na chuderách. A jako 18 až 25 nejlépe plodný věk, že samozřejmě. Nebo nejlepší plodný věk. Aby mohli jako testovat, no. Podvýživa tuším. A byli starší jak 30 let, takže to už se jim nehodilo, no. Podvýživené, děkuji. Děkuji, děkuji. Nomáde, měj se krásně, je to zajímavý, ale ranní směna volá a ať má i noha odpočinek. Měj se krásně, nomáde, a pořádně odpočívej, ať je všechno v pořádku. Podvýživené, no, dobře. Počkat, já lezu nahoru, já jsem myslela, že jdu otvírat ten kufr. A já jdu nahoru, asi stejně jsem nikam jinam nemohla jít. Ale už si dlouho nehrala VR, asi se ti nechce, když máš teď často ty zdravotní problémy. Já jsem hrála VR-ko mimo stream, ale na stream někdy zařadím, jako jo, ale teď jsem měla víc her, které byly na počítač. Tak jsme někam propadli. A my jsme v té stupní hale, ne? Že jsme vypadli tady ze sloupu. Tady je to nějaká velká hala. To jako, je to vlakový nádraží pravděpodobně, že? Když tady byly všude vlaky. Tam je nějaký kufr. Něco někde spadlo. Což je docela možný, když je to tady takovýhle rozbitý. Tady je zase nějaký psaní. Já to tak nějak budu louskat, co tam bude zajímavého. Takže všem, co přijeli, tak vás tady srdečně zdravíme. A jste nyní v lokalitě jako vstupní chamber, jako komnaty. Greetings chamber, to bude asi nějaká jako pítací zóna, komnata, místnost. A tak, díky tomu, že je tady větší tlak vzduchu, můžete se cítit trošku diskomfort. Ale nemělo by to být nic jako vážného a tělo si na to po čase zvykne. Gesellschaft, to bude asi ten bunker, že? Tak se asi bude jmenovat Gesellschaft. Je tady garantována bezpečnost, inovace a svoboda bez nějakých jako těžkých zločinů. Ahoj Drako, krásný dobrý večer, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Tak, to je pro ty, kteří tady mají jakoby podle nich oprávněně žít. Tady tenhle vstup, když je takhle hezky vítají. Ahoj Zuki, čauky, krásný dobrý večer, čauky. Čauky, čauky. Přesně tak, Koky, přesně tak.
Nejsem jako, že nejsem spokojen. Vzali jste mě z fronty, frontové linie. A umístili ho tady. A teď vypadá jako zbabilec, takže někoho, nějakého oberleutnant, to bude co? To bude nějaký plukovník, velitel nějaký vyšší. A vzali ho teda z fronty a umístili ho tady do bunkru, protože byl asi jako... Asi měl dobrý kvality pro to, aby tady mohli fungovat. Gesellschaft je myslím organizace. Aha, skvělý, skvělý. Nadporučík, tak to ještě vyšší titul, že? Tady se sám od sebe otevřel výtah. Děkuji za pomoc s překlady. Je společnost, myslím, že tím myslí název celého tohoto podzemního projektu. Děkuji moc, děkuji moc. Děkuji za pomoc. A jdeme ještě níž. Jdeme ještě o 4 patra níž. Nevím, jestli je ideálně jako jít do výtahu. Nejede to, kámo. Jsme uvězněni. Ahoj, Soarine. Krásný dobrý večer, Soarine. Děkuji moc za raid. Vítám vás tady všechny, kteří jste právě dorazili. Děkuji moc. Děkuji moc. Principa, jo, krásný dobrý večer. Ahoj, Zelí. Ha? Otevřeli se nám dveře. Ahoj, Soarine, krásný dobrý večer ještě jednou. Děkuji moc. Děkuji moc za raid. Hrajeme hru, která se jmenuje Paradise Lost. Ahoj, Frankie, čauky. Je, nám se to tady tak krásně schází. Je, ahoj, Teresko, krásný dobrý večer vám přeji. A děkuji moc za raid, děkuji moc, děkuji moc. Krásný dobrý večer. Druhý nájezd teďka hnedka dva po sobě. Krásný dobrý večer přeji všem příchozím. Hrajeme hru Paradise Lost, nevím, jestli to znáte, je to... docela nová hra, je to taková adventura, jakože procházíme starý nacistický bunkr, nebo odehrává se to v roce 1980 a procházíme starý nacistický bunkr a přicházíme na nějaké zajímavosti. Jak jste se měli vy, jak vám to šlo? A Petka, děkuju, krásný dobrý večer, ahoj, ahoj, ahoj. Eso, krásný dobrý večer, ahoj Pencíku. Krásný dobrý večer. Ahoj sebevrahu, ahoj Edforsy. Čauky, čauky. A děkuji moc, Teresko, děkuji moc za rejt. A děkuji moc, Arina, předtím taky za rejt. Krásný dobrý večer. Ahoj Heides, čauky. Krásný dobrý večer. Tak, tady máme druhou tuhle věc. Tak pojďme vytáhnout fotku. A porovnáme si, že teda jsme teprve dvojky ze 4. A ještě musíme jít dál. Děkuji moc, děkuji moc. Doufám, že máte pohodové pondělí. Tady jsou nějaký obrazy, sklizně. A tady, počkat, tady jsem viděla nějaký rakety, nějaký hlavice. Tam se třeba půjdeme podívat. Ale kam všichni zmizeli? Jako každé pondělí, tak doufám, že jako dobré. Každé pondělí bylo dobré. Hele, tady něco bzučí. No, zmáčkni to. Ono nám to otevřelo dveře dál. Skvělý. Skvělý. A tady vypadá, že teda bylo nějaké přepojování, nějaká ústředna. Recepce, aha. A počkat. Recepce. Tady měl někdo... úřad? Někdo, tady nosili všude ty kulaté brýle. Hele, tam je atomový výbuch, takže je to fakt jako, že něco bouchlo velkýho. Proto je venku taková zima, že? Připravte děti. No. Přicházíme na to postupně, že se tady děly asi nějaké nekalé experimenty s dětmi. A byl to bunkr, do kterého byly umisťovány
A nebo umisťování lidé, teda, kteří patřili pod nacisty. A byli to všichni z árijské rasy. A právě, že tady byli v těch bunkrech umístěni i ti, kteří nebyli árijské rasy. A pravděpodobně na nich si dělali nějaké pokusy. Což zní strašně. Verča do toho zabručila a odemkla zámek. To zabručilo ono, myslím, ne? Dělal ten kluk něco? Tak. Ein weiterer Tag in der Höhle. To má nám asi něco víc. Že tam něco najdeme. Tady jsou nějaký rýsovací stoly. Tady je to velikánský. Tohle bude to zařízení, tak jdeme asi dál. Další. O, počkat, že by se nám přehrál nějaký film. My jsme totiž vlastně v sobotu jsme dohráli Wolfensteina, takže teď je to jako s podobnou tématikou další hra. Ahoj, Hucvogu, čauky, krásný dobrý večer. OK, zavřeli si nám jedny dveře, otevřeli si nám další. A my se můžeme podívat sami na sebe, akorát je to teda přesvětlené, že si nevidíme do obličeje. Tady jsou nějaký plánky. Plánky něčeho. To myslím moc nesedí atomová bomba, v té době ještě nebyla, pokud vím. Byly tady novinové články z roku 1960. A teď ten děj je z roku 1980. Ahoj, Roxrejde, krásný dobrý večer. Tady jsou nějaké razítka, hodiny, to byla nějaká památka na někoho, perro a nějaký podepsaný dokument. A je nějaká budova. Gebäude komplex. Raketen, Trieber. Já nevím německy, takže to tady komolím. Ano, může to být klidně alternativní jako budoucnost. No. Nebo minulost teda pro nás, ale jakože pro ně. Nic víc, nějaká velká, malá, velká, ale tlustá knížka. Tady si můžeme vytáhnout nějakou minci, medaily pravděpodobně. Co dál? Wow. Tam jsou nějaký pěkný rakety teda. Ten kluk říká jenom a hotovo. Třeba odletíme nějakou raketou. Tak, budeme mít proslov, připravte se. Hello. Tak, co řekneme? Řekneme něco smysluplného. Tak já bych asi pozdravila, nebo jako zavolala. Hello. Is anyone out there? Hello. Je tam někdo? What? Někdo se ozval. Hey kid, calm down. There's no need to get upset. I'm not a kid. What do you want? Who says I want anything? You're the one who said hello. Who are you? I came here to look for things to scavenge, just like you. Kdo jsi? That's why you're here, right? Takže... You can tell me. Nechci nám říct, kdo je přesně, a chci vědět spíš od nás něco. Tak. My to taky neřekneme, ne. Řekneme, že někoho hledáme třeba. To by mohlo být v pohodě. Anci Kristíku, krásný dobrý večer. Všichni na cestě vozili z Norska takzvanou těžkou vodu na výrobu jaderných zbraní v roce 1945. Ahoj Noxy, krásný dobrý večer. Ahoj Drysfing, čauky. Krásný dobrý večer. Páni, tu hru si bude muset zahrát. Tam je tolik historických reálí, které přechází. Vyvinuli to Němci nebo Poláci? Poláci.
Myslím, že je to od polského studia, pokud si nepletu Šeldoku. Určitě mě jako nejsem technicky založená, takže určitě mi spousta věcí unikne, které tě třeba fascinují. No. Mě to normálně na Steamu. I haven't seen anyone else here. Nikoho dalšího tam neviděla, ale může mi pomoct. Some sort of control center, so I've got a pretty good view of things. There are cameras, switches and whatnot in here. I could help you find whoever it is you're looking for. What do you say? Takže v nějakým jako řídícím centru a je tam spousta kamer, které asi může přepínat a může se různě podívat, a koho teda přesně hledáme. Tak. Co bude chtít na oplátku, a nebo ji jako můžu ti věřit? Co bude chtít na oplátku? What do you want in return? Just a small favor. Somehow I got myself locked in here. So I just need you to find the control room and get me out. You help me and I help you. That is called a quid pro quo. Ahoj Bivoji, krásný dobrý večer. Tak. I know what it's called. Nevěděl jsem to. I didn't know that. See? We can even learn from each other. Můžeme se učit jeden od druhého. Will you help me? Pomůžeš mi? No dobře, tak jí pomůže. Dobře. I will help you. Tell me how. So, I have this map and I think I figured it out. We are on level 2. Takže jsme v druhém podlaží, jako dole. Anyway, the room you're in is connected to a warehouse that leads to the forge. And that's where the control room should be. Okay, takže musíme jít přes skladiště. That's right. Just come here and get me out before I completely lose my mind. Oh, as a gesture of goodwill, I'll even open the door for you. Voila. Forge je kovárna, že? Nebo něco takového. I should get going. V tomhle... Yep. Be careful out there. Dobře. Dobře, takže máme... Máme jít za ní a máme přejít teda přes nějaké skladiště a kovárnu nebo něco takového, nějaká strojírna možná. A dostat se k ní do toho řídícího centra. Tak. Ahoj Evoši, děkuji moc za hostování. Krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Tak, jsem rád, že jsem tě našel. Neublížíš mi? Neublížíš mi? Nebo never mind. A tak. You won't hurt me, right? Radši. Now you mention it. Neplánovala jsem to, ale když si to zmínil. Going anywhere, so if you see a microphone, you can say hi or whatever. Okay, takže když po cestě potkáme mikrofon, tak můžeme pozdravit. Evoši, mám se skvěle, krásný dobrý večer. A Dark Davyku, děkuji moc za follow. Krásný dobrý večer přeji. Čauky, čauky. Tak zkusíme jít sem dolů. Je to tady obrovitánské. Obrovitánské. Jinak ahoj Bivoji, čauky. Tak. Musíme jít tedy sem. A já jsem zvědavá, jestli někoho tady potkáme. Někoho jinýho, jako někoho zlýho třeba. Já doufám, že ne. Na to nejsem připravena. Tak, tam to bylo asi skladiště a tohle už bude. Aha, takže to jsou všude ty speakery, tak proto ji slyšíme. Sůl. Jestli potkáme někoho vůbec, já myslím, že, jako, že by měl halucinace a tady ten hlas, který slyší, by byl nějaký ten, jo. Přelud. Přesně, nejsme připraveni, nemáme páčidlo, nemáme vůbec nic, ani kladívko, ani trubky, ani ňu, ani ňu. Tak, ministerstvo, nějaký příkaz z ministerstva o tom, jako, jak se mají asi teda schovat k těm zásobám, které tady mají. Měly by být teda přístupné kolonistům a mělo by tam být kov, dřevo, kůže,
které se dováží těmi vlaky. Jo, mají tam zakázáno. Takže to bude určitě na to, jako, co potřebujete, tak to dostanete, když to budete fakt jako nutně potřebovat. Tak, počkat, co tady? Tady se můžeme podívat. Porozhlednout se. Hele, tamhle je nějaký čuplík. Co tam schovávají? Že buď neměli šanci to otevřít, anebo jakože to nestihli otevřít. Umělá inteligence, no? Snad ne. Snad ne. Big Daddy, to je jistý. Hele, tady je sekera. Můžu si vzít tu sekeru? Cítila bych se hnedka bezpečně. Tady nějaká páka. Hele, ale mě to nedá, já se tady musím jít porozhlednout. Tady můžeme jít dolů. Akorát teda, co mě trošku štve, je, že ten kluk neběhá. On nemůže jít prostě rychle. Tak, můžeme jí pozdravit. I can't get through. I can see that. I have an idea, but I need your help. What should I do? Co by měl udělat? Nebo co bych měl udělat? I think I can control it from here. Mm-hmm. But first we have to release it from that thing. Can you do something about that? I can try. Tak to můžeme zkoušet, no. Uvolnit. Co? Co říkala? Cože? Ona to ukončila. Vždyť já ji tady mám přece slyšet všude. Ona přestala mluvit. On neumí běhat. Asi ne, Koky. Asi neviděla. Tak co? Steuer... Schieber. Vůbec netuším, co to je. No, tak. Musíme se někam dostat. Tady předtím něco svítilo. Možná, že vylezem po nějakých těch bednách. A, to je kamera tamto nahoře. Co tam svítilo? Hele, tak pojďme zatáhnout tady za tu páku. To byla jediná věc, se kterou jsme tady mohli ještě interagovat. Uvidíme, co to udělá. Po bunkru se neběhá. Jo, starbo. Ale je zaseklá. Je zaseklá. Aspoň tady tahle, tak zkusíme jí říct, že s ní nejde hnout. Aha, počkat, tady je další páka, už to vidím. Já jsem si říkala. Tu budeme totiž až potom otevírat. No jo. Tak, teď se to zkusí. Got it. Mhm. No. Řekneme nějaký další věci, nebo musíme tady k tomu? Musíme tady k tomu. What are you planning to do with that rocket? Co chceš udělat s touhle raketou? Na to otevří ty dveře, že jo? Protože je to zaseklý. Mhm. Šikovná. Jo, jsem v pořádku. Nevybuchlo to. Tak. Proč mě nevarovala? Nebo mohla si mě varovat? Jak jsi věděla, že to nevybuchne? I didn't. So you risk my life? Hey, I got you out of there, didn't I? Anyway, I don't see any cameras in there. So I'll meet you on the other side. Mhm, dobře. A nevěděla, jestli to vybuchne, tak to prostě zkusila. Dobrý, dobrý. Máš pěkný korbílek, děkuju. Není páka, ale jeřá. Hm? Tak ono to bylo myšleno jako spust ten jeřáb. Jakým ovládacím mechanismem. Kdyby to bouchlo, tak už by to bylo jedno. Ale tak jako lítala ta raketa nade mnou hezky, no.
Tak, my jsme přišli s Tama, tam jsme vlastně nahoře stáli a celé jsme to takhle obešli. Tak, teď musíme jít sem dolů. A tak jako trošku přidál do kroku. Ale tady jsou granáty. A pak, že nemůžeme být ozbrojení. Granáty, tady je munice, tady je zbraň. Hochu, Berto. Tak a jdeme si hrát s kolotočem. Tak ještě. Já nevím. Už se to nehne? Takže to musíme otáčet na druhou stranu. Ahoj Flašo, krásný dobrý večer. Tak. Tak jdeme. Teď tím budeme určitě moc projít. Ale mohlo to na nás spadnout a i to by bylo nebezpečný. No tady je to hezky, tady se hodně střílelo. Vypadá to tak. Že je tady hodně vystřílený munice. Tady se muselo bojovat. Ale proti komu? Kdo je tady? Napadl v tom bunkru. Kdo jsem došel? Tady otvírali asi ty poklopy. Někdo se tady má dostal. Tady jsou barikády, takže jdeme přes barikádu. Ahoj Frostíku, krásný dobrý večer, krásný dobrý večer. Teda, tady byl určitě Artem. O, jdeme do nějaký skrytý místnosti. Že by loot? Najdeme zlato? Už jsme dlouho neměli žádnou vzpomínku. Tady je nějaká nahrávka. Musíme být velmi potichu. Poslouchej. No. Bulges and strains until finally it can pop free of its restraints. The train might even derail. Ano, může vykolejit, protože vlaky nemají rádi teplo. A, takže buďme rádi za to, že je zima, protože vlaky v létě by mohly mít problém. Pospěš? Jak je to správně? Děkujeme za follow každopádně. Teď komolím před dívku, děkuji moc, krásný dobrý večer, přeju. Cože Artomka 2033? A viděla jsi komedii a horor Mrtvý sníh, kde zombie náckové řádí v Norsku? Asi ne, a jahodo. Rudý versus Mrtvý? To je druhý díl. Neviděla, je to sranda? Ahoj. Gentlemani. Tak, kam můžeme jít? Asi sem. Už se k ní ale asi budeme blížit. A lezeme sem nahoru. Tady nahoru. To je takový bláznivý horor. Prostě pospes jen, jak se dopíše, tak se dočte. Dobře. Omlouvám se za komolení a pospes děkuji moc za follow. Děkuji moc. Krásný večer přeji. A tak třeba ve Wolfíkovi s nima byla sranda, už jako v tom posledním díle to bylo docela dobrý. Už jsme jim tam dávali hodně, tak já si myslím, že jsme si to užívali. Tak další nahrávka. Kde další vyvelení? Všichni jsou mrtví. Mnoho Němců. Efektivnější způsob, jak to. So, what are you suggesting as a scientist? I'm suggesting
we turn on that computer and use it against them like we did before? No! Out of the question. Think about it. It can scan the area and find all of them for us. I said no. We will no longer use their technology. You disconnected it yourself. You know what it requires to operate. How are we different from them if we can live with those consequences? It is too late to help them anyway. And without it, it will take us weeks to find the Nazis. Let it take months. Do not bring this up again. That's an order. Must I remind you, I'm the reason we found this place? Who are you to order anything? I'm first in command now. OK, takže šli po nich, jako po Němcích, asi jestli to byli spojenci nebo nevím. A byl to nějaký vědec a rozhovor s nějakou tou paní. A mně podle hlasu připadala jak ta, co se baví s náma, ale kdo ví. A všichni jsou mrtví, teda od nich asi. A Němci se někam jako schovávají, nebo postupují možná hlouběji do těch bunkrů. A chtěl zabránit krve prolití, takže chtěl jakoby vypnout nějaký ten řídící systém tady. A ona s tím nesouhlasila. Takže uvidíme, co se dělo dál. Kam se poděli všichni? Akční bakárna na jeden večer. Klidně mi to pošli, ale já ty večery moc volný nemám, koky. Takže uvidím, jestli si na to najdu čas a kdy, ale klidně mi to pošli. Já si to hodím do svého dlouhého listu věcí, co si ve volné chvilce někdy pustím. What happened here? No, prvé prolití se tady stalo. Tady máme další nahrávku. Pull yourself together. Pull yourself together. I can't do it. Fuck. No one ever shot at me before. Nikdo přede mnou nikdy nestřílel. A few thousand feet per second. Několik tisíc během vteřiny. I won't even notice. Ani jsem to nezaznamenal. A man shoots. The Lord carries the bullet. Let it be. Let it be. Wow. Takže se tam strašně moc střílelo. Během vteřiny jich zemřelo tisíc, nebo tisíce. Hello? Hello? Where are you? This is the right room, isn't it? Vypadá to tak. Řídící místnost. No, tak možná s náma mluví počítač, uvidíme. Je to docela pravděpodobné. Tady jsou nějaký mapy. Krakov, Katovice, Olmuc, to bude Olomouc? No, jaký je to město? Že by to bylo polský jako Olomouc? Večer dnes vypadáš oslnivě, samozřejmě jako vždycky děkuji. Já mám teď úplně čerstvý, umytý vlasy, tak jsem si říkala, že si nechám jako rozpuštěné. A jinak, pane Gervante, omlouvám se za zpoždění, jak to bylo do toho textu, já jsem si snažila zapamatovat, co říkali. Každopádně děkuji moc za darovanýho sabíka, ať mi to tady neujede. Děkuji moc za 89. darovaného saba. Děkuji moc, pane Gervante, děkuji moc. Včera jsem poprvé viděl horor It, to s tím klaunem z roku 1990. Já to ještě neviděla. Jaký to je? Tohle můžeme všechno otvírat. Pojďme se podívat, co tam bude. Spisy. A v něčem bude možná něco jiného než spisy. Ahoj Magary, čauky, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Hele, tady je něco, ale to nevezme. To je nějaký sloup. Nějaká soška. Taky mám čerstvě umyté vlasy. Ahoj Romane, čauky. Ale nikdo to nevidí. A pak ještě zmoklé, ano. Venku prší jako blázen. Tak. Šup. A nic. Ahoj, Venedrosy, krásný dobrý večer. Čauky. Tak, něco zmáčknem. Hey, where are you? Insert memory tube. I'm still here waiting for you. I'm in the room you told me to go to. What? That's impossible. Aha. Tak tady je jiná řídící místnost. You must be in a different room then. Sorry, I didn't know.
I didn't mean to send you on a wild goose chase. That's okay. We all make mistakes. You're kind. I really thought it was here. Jsi laskavý, to je nezvyklé, no. It really means a lot that you trusted me. Znamená to pro mě hodně, že mi věříš a omlouvám se, že jsem tě jako zmátla. Nevím, co se mi děje. Byla jsem tady zamčená, ani nevím, jak dlouho a bojím se. A to, co se ti chci, nebo snažím říct, je jediná moje naděje. Naděje k nalezení cesty ven. Tak, co děláš? Are you there? What are you doing? Just give me a second. Yes, I got it. It says here, you're in a control room, right? Ano. So you're probably talking through an EVE console. Pravděpodobně. That machine has control over the entire area. We should be able to get access to the maps, doors, shafts, everything. Oh. But the screen says it needs a memory tube. A to bude v té skřínce. Dobrý. It says here that the memory tubes have something to do with the oversight system for the whole bunker. They recorded events back when the system was still working. Skvělý, takže když to zprovozním, tak budeme mít přístup ke všem možným mapám, ke dveřím, prostě úplně ke všemu v tom bunkru. A já si myslím, že to je tady tahle věc, co jsme našli v tom šuplíku, protože to vypadá úplně stejně. Yes, to je ono. Skvělý. Paradise Lost i kapela hodně dobrá. Ano, ano, všimla jsem si. Neslyšela jsem ji, ale ano, vím o ní. My chceme zbraň, že jo? Říkali mi, že po tom hororu budu mít navždy strach z klaunu, ale připadalo mi to spíš jako pohádka. Jsou ty strahobotky. Ne, ale klauni jsou děsivý. Hele, tady máme nějakou runu. Složky. Tak, najíždí nám asi systém. To je asi nějaký plánek, nějaká velikánská mapa. ID, to budou zbraně. Úroveň hrozby je kritická. Jsme přepnutí do stavu military. Infiltration je vysoká. Ahoj Kostro, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Tak, switchnem to, no. Wilhelm Sonnenbruch Dickies. Aha, Dickies. Co bych měl dělat s tímhle strojem? Pospěš si. Tak, já se k tomu hnedka vrátím, Kostřičko. Děkuji moc. Neznámý muž, neznámá žena, spolu mají rozhovor teda a zkouší něco nahodit. Aha, už víme, že ona se jmenovala Dominika Vasijevič. Neřekla jsem ti to předtím. Děkuji moc, děkuji moc, děkuji moc. Čekejte, já se k tomu hnedka vrátím, já se to jenom snažím stíhat. Co tady říkají? Jsou to nějaké enkryptovací kódy? Jsem pěkně řekla. A zkoušel je kriknout už jako před rokem zpátky. A vypadá to, že to úplně nejde a že jsou tam nějací lidé nahoře. A má to nějaký jako den-noc cyklus, nějaký stroj. Má to... Wow. Něco musíme udělat. Mohli bychom změnit protokol, to by bylo fajn, že? Bychom změnili, tak, asi mění protokol.
Teď tam mluví nějaký další neznámý muž, ale funguje to. Funguje to, takže oni můžou jít ven, protože ven, nebo ven, jako venku se něco děje. Kvaká to. Není tam žádné jako dobré řešení toho, co se bude dít. Tak, a můžeme si vybrat příkaz 1 nebo příkaz 2. All out offensive, deploy all troops to forge. Jako, tady je, no, oh, počkat, ne, jsem se chtěla podívat na options. Jakože options 2 bylo, to nemělo moc velkou úspěšnost. Snažil se bránit? I guess that's all war really is in the end. People killing each other in desperation. Did it end? Did what end? The war. Did the war end? I think so. I don't really know. Vypadalo to tak na zemi. No one tells me anything either. So, what was it like where you came from? Takže venku zuřila nějaká válka a ten bunkr se teda, nebo nějaká válka a ten bunkr se snažil teda nějak bránit a oni se nějak snažili teda měnit ten protokol, aby mohli jako něco dělat a nějak jako zasáhnout. A pak se mi to nějak povedlo, ale teda nedopadlo to úplně nejlépe. A Arisu, krásný dobrý večer, zdravím svoji jmenovkyni, přeji hezký večer, krásný dobrý večer přeji. A den, noc, to bude topení, no, a ještě jakože agrokulturu. Tak a děkuji moc, momentíček, děkuji moc za kostro, děkuji moc za donate, děkuji velmi pěkně. Děkuji velmi pěkně. A Venedro si děkuji moc za 500 bitů, děkuji za tolik bitů, děkuji velmi pěkně. A pane Gervante, děkuji moc za darovaného sabíka pro kostru, děkuji za 90. darovaného saba, velmi pěkně děkuji. Nebo se zbouřili. Já nevím teď popravdě, kuky, já si teď nejsem úplně jistá, to je tímhle... Jsi mě dostal touhle otázkou, tak jako mluvili o tom, že se do toho bunkru dostali, ale nevím, jestli to byli jako Poláci, někdo tam jako polsky mluvil, ale nevím, jestli jako, tak jako v tom bunkru nebyli Poláci, že? Byli možná ti, kteří jako byli neárijského původu, tak možná byli jako polské národnosti, ale to tam nebylo úplně 100% asi teda uvedeno, nebo nevím. Takže buď mohli být, no mohli jako jo, ale jako mohli tam se i infiltrovat zvenku. Takže mohla to být varianta jako obou dvou možností dohromady. Nevím, jestli to tam někde padlo, já jsem to možná nechytla úplně všechno. Ahoj neřízená střelo, krásný dobrý večer. No nic, jdu zkontrolovat zdali a jsem stále chlapec a pak si skočím na balkon. Jsem nadýchat čerstvého vzduchu, tak doufám, že to bude úspěšný. Johnny. Tak. Bylo to míru milovné. Nikoho jsme neviděli? That's sad to hear. To je to, co smutné so, slyšet. What do we do now? Co budeme teďka dělat? I have access to the control system in this area and I can let you out of this room. I'll study the map and try to find the central control room. Go straight through the forge. There should be a passage down there. Mm-hmm. Takže půjdeme přes tu kovárnu a měl by tam být někde průchod. Takže jdeme přes ten průchod. A nebo infiltrovali, anebo se tento incident odehráváš po válce. Tři možnosti mám zatím. Vidíš, tam těch možností budou určitě spousta, ale já ti na to nedokážu ještě odpovědět. Já si myslím, že budeme rádi, že se to dozvíme na konci hry. Jak to všechno bylo. Jako na Steamu to má docela dobré recenze, ale co jsem četla jinde, tak taky to jako nebylo úplně jako... Ale někdo psal, že je to zajímavé.
A někoho možná nebaví třeba tak jako pomaličku chodit a prozkoumávat a tak jako objevovat. Takže to třeba nehodnotí úplně pozitivně tady z tohohle hlediska. Ale zatím jako třeba vizuálně je to moc hezky zpracovaná hra. A tak postupně zjišťujete, co se děje, no. Tak, můžeme přelézt sem. A tady bude asi konečná, že? A tady všude je ty zbraně, tady se bránili. Jako tady určitě muselo přijít jako velká armáda, proti které se bránili. To je co, Kostro? Co to znamená? To je zajímavá hra, že? Lokino, zajímavá. Tak, tady máme zase mikrofon, takže ona nám řekne, co máme udělat. It's a dead end. What? There's no way to keep going. Nemůžeme jít dál. Trubkou? Can't you see it? So, já nevím. You expected to jump? Přeskočit? A nemůže mi nějak pomoct? A je to jako, že... jako jediná cesta dolů? Sorry, there's nothing else I can do. Now it's all up to you. You trusted me once. I just need you to trust me again. Znovu jí věřit. It's part of the cooling system for this forge. There's a small reservoir at the end that should soften your landing. A, takže prostě máme skočit do té trubky a dole by mělo být jako že to je chladicí systém pro tu kovárnu, takže bychom měli teoreticky spadnout do měkkýho. Na to, že je to ocelárna opuštěná, tak vypadá celkem v provozu. Asi tím, jak jsme zapli ten přívod té energie na začátku, že jsme tam celý jako spustili, tak se asi spustili i ty pece. A už se to stihlo i rozstavit. Že by rudá armáda, je to možný, no. Je to možný. Pohár, aha, Finja je pohár, dobrý. Pro hodně hráčů je v téhle hře asi metrika počet mrtvých za minutu příliš nízká. Já se bojím. Ale to dáš. Jsi hrdina vlastně, jsi bojovník. Vlastně venku je prostě už jako bez života, nikdo tam není, ale ty jsi prostě přežil, takže jsi bojovník a zvládneš tam skočit. Co se stane, když tam neskočím? Co se stane, když tam skočím? What will happen if I don't jump? Have you ever felt helpless? Like you have no control over the things going on around you? Like you have to just accept whatever happens next, no matter how painful it is? Things don't have to be like that this time. Dobře. You're in control now. So, to answer your question. No dobře, tak tam jdeme skočit. There's a chance you'll end up asking yourself what if. What if? And that's an awful feeling. Ano, kdybych se potom skončil tím, že se bude ptát, a co kdybych, nebo... Jdeme skočit. Venco, a krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer přeji. Tak, jdeme skočit do trubky. Hop do trubky a dole vrtule a bude to krátký příběh. Věříme jí, že spadneme do měkkýho. Máme achievement. Jsme hrdinové. Co se stane, když budu zítra spát déle? Měkký přistání, přesně jak říkala. Doufám, že se stihl nadechnout. Jak se máš, Venco? Jak se daří? Krásný dobrý večer. Tak, oslava. Přežili jsme. Je to tady nějaký oslizlý. Možná omrzlý, tím, že je to chladící systém. Vypadá to tak. Tady je to trošku zamrzlý, i z toho venku možná. Podle toho, kdo co hledá, proto se zažívá vizuální novela. Když tě nebaví číst, není to pro tebe. Jsem zpět. Ahoj, Johnny. Krásný dobrý večer. A jsme u trojky. Máme tady trojku. Potřebujeme čtverku.
Takže ještě jedna část a pak zjistíme, kde je náš otec třeba. Cement. Kolika ti pytlové cementy tady mají? Já myslím, že jsem tam viděla někde 20 kilo, že? Tož nevím, kde jsem viděla ty 50-kilový pytle s cementem. Dobrou kostro, dobrou noc a stáváš o čtvrté, tak ať se ráno dobře stává a ať ti rychle odbíhá práce. A děkuji moc za donate, děkuji moc. Pohoda jahoda, Verčo. A jahodová kobliha. A meruňková já taky není k zahození. A i s Nutellou je skvělá. Já bych si dala koblihu. Já jsem neměla koblihu už věky. To vypadá na 25 kilo. Asi to bude mít. Hele, tady jsou normálně plážový takový ty sedačky, který mají... To jsem vždycky viděla na fotkách, které mi ukazovala babička, když jezdívali do Polska k moři. Tak tam měli tady takovýhle sedačky, protože tam prý strašně foukalo. Tak holka u potoka. To čili propagandu asi velké studio. Ale ne, tak tady měli normálně to. Jako jestli měli systém, který jim dělal noc a den, tak prostě tady měli rekreaci. Jako žijete v bunkru, tak vám tady dělali prostě krásnou pláž s molem, kde se můžete chodit koupat. Tamhle majáček, tam ty reflektory svítili, vzadu vidím les, tak jim tady prostě simulovali, že budou jako prostě mít normální prostředí. Hezké, hezké. Koukni na budovu, to je maketa. Která? Která je maketa? Tamhle ta? To vypadá jako solidní budova. A tak je jasný, že to bude trošku jako očesaný, ale jako aspoň si myslím, že se jim snažili navodit jako možnost rekreovat se, když už musí žít v bunkru. To jsem si naběhla, jak tak vidím. Tady jsou sprchy po koupání s nachystanými ručníky. To je nějaká úplně hodně splácaní na nějakýho pomníku. Hodně věcí dohromady. Tak. A jdeme, to bude nějaký hotýlek, že jo? To tak vypadá. Nějaký bar? Hotel? Něco. Ale jde vidět, že tady ještě jako hodně stavili, tím, že tady mají spoustu dřeva, cementu, všeho možného. A tady je okno. Tak prolezeme oknem. Tak. Nenaběhla, já spíš potřeba nového procenta, už pomalu dochází, no ale to, co psali, je takový vyložení, že jsem si naběhla. Bojím tady tím. Ó, to vypadá krásně, to křeslo. Dívejte, ty křídla. Tak to je boží křeslo, takový bych si úplně... Ty prďo. To se mně ale fakt líbí. Man, are you Sormoxite, děkuji moc za follow, krásný dobrý večer přeju, krásný dobrý večer, ahoj šio, čauky, jak to dneska šlo, jak se dařilo, krásný dobrý večer přeju. Já se byl koupat s přítelkyní a už nikdy. Máte nějakou špatnou zkušenost s koupačkou, neřízená střelo? Někdo tady byl? Slyšeli jste to? Někdo někde něco otevřel? Zkoušel, kam až může zajít a moc daleko nedušel. Já si to přečetla, že to bylo přeškrklý, no. Zaklínač 3 se hraje a streamuje fakt dobře, jen mi pak padl net. O, tak to mě mrzí, ale Zaklínač 3 je parádní hra. It always amazes me how short your memories are. I walk these corridors day after day. And hear the growing whispers. What if he's right? Maybe he has a point. What if, what if?
Let me remind those who have forgotten. When the Battle of the Bunker ended, we went looking for German civilian survivors. Hledali jsme civilisty německý. Must I remind you why? Because the bunker's machinery had removed them from the battlefield so they wouldn't interfere with the counter-attack. Only to suffocate them in one of the unventilated hangars. Is this the kind of effectiveness we're looking for? Is that the value we put on human life? I will say it once more. No! I will never allow these machines to be turned on again. Aha. A my jsme ji zapli. No, takže když skončila ta válka o bunkr, tak oni se jako asi dostali teda hluboko do toho bunkru a zvítězili a hledali německé civilisty, které nemohli nalézt. A vůbec neví, jako co s nimi ten stroj udělal, jestli je nahnal někam do nějakých hangárů. Nebo takhle. A že doufá, že už nikdy nebude tento stroj znovu zapnout. No. Tak uvidíme. Uvidíme, co se bude dále dít. Mně se zdálo, že tam vidím takové ty podpěry, jako jsou z druhé strany makety. Jo, ono to možná tak z nějakého úhlu šlo vidět. Je to možný, je to možný. Brýle, šachy, krb. Obrazy, co tady dál máme? Jdeme do nějaké místnosti, jestli nás to pustí. Jo. Knihovna? Že bychom byli... Ne, to bude nějaká recepce. Ne, knihovna. To bude knihovna. Z recepcí. To se určitě dozvíme. Tak, tady je nějaký nařízení číslo 108. A všechny nacistické dokumenty a musí zůstat nedotčené, takže to už bylo asi potom, co ten bunkr dobili, aby jako měli tohle. Nebudeme je pálit, nacisti spálili veškerou evidenci o jejich jakoby činech hrozných, které sami dělali. A tohle potřebujeme, abychom v tom něco aspoň našli. Tak, když už válka konečně skončila, tak budou použity tyto dokumenty k tomu, aby se teda zjistilo, co se dělo. A budou uloženy v room, nějaké místnosti, kde se teda budou shromažďovat všechny tady tyhle důkazy. Tak, jdeme s ní zase hovořit. Hello, can you hear me? Ah, it's not working. I need to find a control room. Já se o to zase zdálím a ona začne mluvit, že? No jako interakce s předměty je tady jako malá, no. Že to vyloženě takové jako choď a dívej se. It's locked. Takže budeme muset najít nějaký chip, nějakou kartu, aby nám to umožnilo přístup. Nějaká malá holčička, co krmí ptáčka. Že má jako drobek nebo kousek něčeho kusem. Zajímavé. Pojď nás strašně mě klovne. Tak, hello, se nám vyplatilo. Hello. Je tady někdo? Jo. No. Je, to jsou hezké žárovičky. Co mě strašně moc líbí. Kdybych neměla green screen, tak si tady dám taky nějaký světýlka. Má dřeváky asi, no. A tak ne, tak pořádný kvalitní boty dřív byly asi jako s pevnou podrážkou, ne takovou gumovou, jakou máme teď, ale ona byla asi jako z tvrdší pryže. Tak, prosím, neopouštěj mě, neodcházej, jakoby. No. Dominika, počkej, Dominika je ta paní, kterou jsme tam rozkodovali, jednu z těch neznámých žen. Nás nenechá, nenechá nás vidět se znova, neodchází. Když půjdeš, tak Dominika nás nenechá se znovu vidět, nedovolí, abychom se znovu viděli. A ty víš, že to nedovolí. Je to pro tebe důležitější než já? Je?
Evidentně ano, když chtěl odejít. Jsem viděla na YouTube video, jak papoušek málem vlezl někomu celý do pusy. Já jsem viděla hodně takových videí, kdy si lidi nechají ty zvířata vlézt až jako do pusy. Třeba jako kočku a tak. A co máme na těch green screenů? A tak třeba teď je green screen lepší, než kdyby kolem mě byl čtvereček ještě dál. Já jsem se teďka začala dívat na YouTube na videa. Úplně drsný videa. A hlavně jako z nějakých velikých fabrik a různých jako vychytávek, kdy třeba, já nevím, sedí borec u stroje a má třeba nějakou jako jenom kulatou jako misku, nebo prostě kulatý talíř, a jenom s ním tak jako od čtvrt otáčky otáčí a tam je třeba nějaký buchar nebo nějaký lisk, který tam dělá prostě díry a dělá třeba cedník a dělá to takhle jako ručně, nebo jsou tam stroje, které pletou řetězy a jak to jako různě dělají, takový jako obrovský mašiny. Strašně mě to fascinuje. A fakt takových videí je spousta, jak tam dělají různý takovýhle věci, a když to dělají lidi a fakt to dělají přesně, tak to je ještě víc jako drsný a obdivuhodný, že dokážou takovouhle činnost dělat třeba x hodin denně ve stejném rytmu a nevypadnou z toho. To je fakt fascinující. U takový stroj bych nemohl pracovat, bych měl strach. Jo, on třeba strčí pod ten list tu ruku a ví, že má prostě pár vteřin, než se zase spustí, a on to tam prostě rychle prohodí. Jako neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Manufaktura je fuška. Jako hodně věcí je tam třeba, že to dělají fakt jako stroje, ale některé dělají jako sami lidé, že to fakt jako tam předělávají. Jeden třeba hýbe s nějakou pákou, která ovládá ten les, a fakt drsný. Na YouTube toho hodně je, já jsem dneska viděla tak 10 takových videí. A už včera jsem se dívala. Nebo jak tam třeba nahazují omítku třeba tím strojem, že tam nasypou jako hromadu a on to třeba má metr a vytáhne to nahoru. Prostě krásná omítka. A takový srandy. O, tady bydlel nějaký malíř. Nějaký umělec. Kreslil tady nějakýho koníka, který táhne vůz. Měl tady i nějaké obrázky anatomie koňské, aby to měl co nejpřesnější. Tady je nějaká zima. That church, it looks familiar. Třeba je to z té vesnice. Procházel tam a je mu to povědomí. Ahoj, teto, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer, doufám, že se ti daří skvěle a že se máš parádně. A děkuji za takový krásný komentář. Dám si s váma špíčka pozdějně. Je boží tu zase počasem být. Doufám, že směna byla rychlá, dobrá a skvělá. A že se máš skvěle, teto. Já teď nevím, jestli nejdu do stejného pokoje, kde už jsem byla. Ne, jdu do jiného. Tam je nějaký šašek smutnej. Koky, děkuji moc za darovaného sabíka pro tetu, děkuji moc za 356. darovaného sabíka, ty brďo, 356, to už je pořádný číslo, děkuji moc. 8hodinová, ale jo, uteklo to. děkuji. Tak. Překlad od nějakého díla. Šel jsem sbírat houby a žádné jsem nenašel. Nevadí, ale jakože prostě prošel jsem mezi stromy, tak to je daleko lepší, než vůbec jako najít houby, že kolikrát. Až jich bude 365, dáme 24, to bych nikdy asi neudělala. To mě nenapadlo. To bych asi nezvládla, totiž 24-hodinový stream. Nebo jako zvládla, ale nevím, jak by to bylo kvalitní po těch 24 hodinách. 60, wow, no. To ne. A stal se zázrak, počkat, podíval se nahoru a něco uviděl. Viděl bílou
She-Goat? Pro co je to zkrátka jako pro kozu? A je to nějaká asi speciální bytost, že? Je to nějaká speciální bytost. Viděli tam a... Potom, co to snědli? Počkat, cože? Co to čtu? Nějaká zkazka jiná. 24 hodinovky jsou moc, 12 jsou tak akorát, jo. Asi koza samice. Ale jakože... Asi jo. To bychom museli pít 24 hodin na streamu a to bych nedal. Tady jsou nějaký nahrávky. Tak a můžeme vylézt? Ne, tady zase něco budeme číst. Já to asi nebudu číst úplně všechno, ne, že by mě to nebavilo, ale je to jako hodně překladů a jsou to spíš takové zkazky o některých těch lidech, že to není ani jako úplně příběhově nutné, ne. Třeba ty nahrávky jsou, že? To je jasný, protože tam se říká to, co se děje, nebo dělo spíš, a tady je to spíš o tom, o těch kolonistech, kteří tam byli. Při toho čtení je tady fakt jako opravdu hodně. Takže aspoň vám některé příběhy budou skryty, pokud to budete hrát sami. Jo, i spánek. No, to nevím, to bych se asi netroufla. Ještě bych něco říkala ze spaní z prostýho. A bylo by to. Měli všichni fajn komunita a je mi velkou ctí, že k vám mohu patřit. No to určitě, Johnny, určitě sem patříš. A já jsem moc ráda. Já jsem moc ráda, že máš čas sem přijít. Z prostýho, no, nebo bych chrápala, ale i když já nechrápu, ale víš co. Slimtela ze spaní, no, cokoliv. Kdo ví, co člověk dělá, když spí, já jsem se nikdy neviděla. Yes, máme klíč. Skvělý, ber ho hlavně, kluku. Nedávej ho zpátky do kapsy. Máme konečně nějakou věc, kterou sebou můžeme nést. OK. Tak, pojďme se podívat, jestli není někdo schovaný ve skříni. Třeba tam byl nějaký kostlivec. Ahoj, Ondro, krásný, dobrý večer. Hele, nějaký tlačítka. Červený tlačítko, vždycky zmáčkněte. Au. Slyšeli jste, jak mi křupla ruky? Já se potřebuji poškrábat mezi lopatkama. A ze spodu mi to úplně křuplí v rameni. Tak. Ale rameno drží. Já prej teda i chrápu. Já mrčím. O, něco jsme otevřeli. Tajná chodba. Tajný vchod někde. Kde se něco odsunulo? Tamhle se něco odsunulo. Nekřupej, se z toho bude zase pracovní úraz. Tady bydlela ta Greta, jo? Ta její ložnice. Ona jí měla takovou jako tajnou. Ona tady byla na tajněčku zavřená. Že ona tady nemá jiný přístup. Má, tady má zabedněný dveře. Ale příjemná hudba. Tady máme nějaký její spis. Greta Miller, narozena 29.1920 ve Frankfurtu. A Berův, co je Berův? Zaměstnání? Sergen, to je možná zpěvačka. Tajné dveře vysekané do stěny. Ještě, že tady mají dřevěné stěny. Nemusí dělat překlady a takové věci.
Tak, každopádně máme kartu, tak můžeme jít zase dolů. I když i tady nahoře byly dveře na kartu, tak možná můžeme zkusit i ty pracovní úrad. Ahoj Urno, krásné dobré ráno, jsi právě vstával. Právě se probudil. Berův je profese, jo. Děkuji. O Gretě jsem četl, že prý kvůli znečištění planety mají muži menší penisy. Ona je asi opravdu rozbitá. Já jsem četla tenhle článek a je to prý na základě nějakého jako vědeckého výzkumu, že jako muži, kteří se teď jako rodí, tak prý jsou ovlivněni, takže ne jako vám už žijícím, ale tím, který se nově rodí, tak prý dělali nějaký výzkum na to. Aha, tady jsou nějaký sošky. Měla tady být jako odkazy na mytologii. To už byly předtím ty runy. Teď jsou tady, tady dělal někdo výzkum mozku a sestrojoval nějaký stroj. Processing power is at least 50,000 times greater than that of the Americans ENIAC. Its construction employs newly discovered methods of neural communication. Sustained by faint electrical impulses and the activation of normally unused parts of the Gehans. What's Gehans? No, taky nevím, co je Gehirn. Gehirn. Here it is. Gehirn. Gehirn. What? It can be. Co to je? To ona neřekne, co to je. Ahoj Viktore, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Poškrábat mezi lopatkami a nedosáhne tam. Dosáhnu. Jen jak jsem se takhle škrábala, tak jsem to... Jako já se spojím ruce ze zády třeba, jako když se otočím. To asi nejde vidět. Takže já se tam dosáhnu i ze spodu, i z vrchu. Ale jako... Mi křupla ruka, když jsem se tam zkoušela. To mi neměla procvičenou. Tak to mi oddechlo, ale stejně nevím, proč je to tak zajímavé, že to může klidně i něco úplně jiného. Hlavně jako teď žijícím lidem je to úplně jedno, jestli jich potom jak třeba bude mít. Víte co? Záleží o kolik moc. A počkat, já jsem se přepla do Windowsu. Takže nevím, jaký moc velký vliv to bude mít na současně žijící muže. Mozek. Gehirn je mozek. Děkuji. Děkuji, děkuji. Mikroplasty a tak, jo. To jsem rád, že jsem ročník 86. Neveru se mu vzhůru od česti, ale nejsi, Urno. To rozhodně takový slova tady neříkáme. To nejsi. A, tak. Já ve svém věku křupnu už tak nějak pravidelně. Já občas, když nemám rozhýbaný ruce, klouby a tak. No nic, vidím to jasně. Jdeš spinkat? No. Ty brďo, ono je půl... Cože? No tak já už taky vlastně půjdu spinkat, když se dívám, kolik je hodin. Jak slyším lopatky, tak si vzpomenu na dědu. Chceš kulku mezi lopatky nebo lopapatkou mezi kulky? I kdyby se zmenšili na polovinu, stejně to ještě bude stačit naplnění povinností. A když na to budou všichni stejně, tak si nikdo nemůže stěžovat. Dominika! A dobře, odcházím. Hasněte, odcházím. Takže kdo se ke mně chce připojit, je vítán. Kdybych zůstal, nebo ale ti, kteří si vyberou zůstat. Kde je nakreslená linka, nebo linea, jako toho, jako odkud můžou odejít, nebo jako... I ask, where do you draw the line? Jsi šťastná? Ignoruješ? Lucian, zajímavý. Takže ten s tou Dominikou, ona mu říká, že když odejde, takže už jim nedovolí ta Dominika se znovu vidět a on prostě řekl, že odejde, že prostě nechce tady zůstat a že kdokoliv, kdo bude chtít jít s ním, je vítán a že to určitě bude lepší, když jako půjdou. Protože tady jako... To není nic moc. Ahoj Bére, krásný dobrý večer. Je hudba jak z nějakého toho
kolotoče nad postýlkou dětskou. Já si taky došáhnu rukama za lopatkama, ale když mám pravou ruku z dola a levou z hora, je to těžší. Ty brďo, já vím, že tak jednu stranu jsem měla horší. Takhle je to v pohodě. A jo, fakt. Takže když mám levou nahoře a pravou dole, pravou ruku z dola a levou z hora, tak je to těžší. Je. Tohle rameno mě fakt nepustí. Na tuhle hru jsem podle mě včera viděl recenzi, ale dívej, jaká náhodička. Jaká náhodička. Já to zvládám na obě dvě strany, jak kdyby si stoupla, tak taky, ale tady tahle je prostě to rameno je tuší. Máš jednu ruku dlouhou. Já to cítím v tom kloubu. Ale já jsem vždycky se jako chytla za ramenema a předklonila jsem se a tam jde cítit ten tah ještě víc. Já jsem se vždycky tak jako rozcvičovala, nebo rozcvičuju. To je nějaký robot. Host 0. A tak, jsem to nestihla přečíst. Je kriticky poškozený. Je nestabilní a host 1 chybí. Tak, tady je zase nějaký... Tak, pouštíme nějaký channel 77. Okay, Lucian Kolenda, to je ten, který odcházel. Komunikace funguje. Aha, tak ne. What if? Oblíbená otázka tady. Takže když mě slyšíš, zmáčkni tlačítko. Ruko, zvedni ten míček. Tak, zkusme další experiment. As I suspected, this won't be straightforward. Takže nereaguje to. Sort of něco to blokuje. This makes no sense. Why build a huge machine with this much computing power and then make it impossible for the operator to use it? Unless it doesn't want me to make any changes. It wants you to make them. I just tried to access the part of the system. Can you enable it? Můžeš to vypnout, aby se mohl dostat do nějakých částí systému, tak asi můžem. Ahoj Tomaso, krásný dobrý večer. Čauky, čauky. Pustím vám teď meditační nahrávku, promiňte. To byl... Ne. Ano. Tak, enable. Tak jsme to vypli. A už to jede. You always said you wanted your own garden someday. Tak. Já nevím. A co mám zmáčknout? Já jsem předtím chtěla listovat. A takhle. A už to vidím. Tak. Kolik chceme akrů? Já chci co nejvíc. Dáme 30 akrů. What do you feel like planting? Co bychom chtěli? Kukuřici. A vodu? Kolik chceme vody? Remember, we must be careful not to overwater the crops. No tak nevím, no. A jak budeme jako sklízet plodiny manuálně anebo automaticky? Automaticky. Tak jsme to asi neudělali. What's happening? Must have initiated the automated calibration cycle. Už tak lesá. Jsem dala co nejvíc všeho. Ještě Esko, na konci musíš. Marko, krásný dobrý večer. Já to mám v množném čísle. We need to disable some of these processes before. Stabilita hosta je na 21, my jsme to úplně přetížili. You have to authorize its change. I can only request them for you. Now, disable them as quickly as possible. Rychle, rychle, disable, tak, vypnem to. That's it. Now for the next one.
disable. Vypli jsme den noc. 460 vloček je neskutečný, děkuju moc. To je chumelenice, ne úplně. Tak, disable. Radiation vypnem. Proč to nefunguje? Komunikační systém vypnem. A medical clinic vypnem. Warning, system overload critical. Vypnem to všechno. Jasná cholera? Jo, dobře. Nenechá ho to. Odpojil se. Tak jsme to asi nebyli. Ano, jsem to já. To byl nějaký Lucien. A vypl jí. Who cares? I haven't heard from you since that jump. Do you know how worried I was? Are you all right? I know. Well, I'm fine. Are you? I'm fine. Then why didn't you say so? Nebylo kde něco říct. I haven't seen you on my monitors. Nevidím mě na monitorech, protože asi nemáme to. Nejsme zrovna tam, kde je kamera. Lucien, zde dřív žil. The man you've been looking for. Je to ten muž, po kterém, jako kterém hledáme. Ano, našli jsme jeho bydliště. Takže jsme teďka ve třetím podlaží, jako pod zemí. Ano, musíme se soustředit a na náš úkol. OK. Včera grilovačka dneska závě. No u nás zatím jenom prší, tak jsem zvědavá, kdy začne sněžit. Možná, že už sněží. A Storky, děkuji moc za follow. Děkuji moc. Děkuji, krásný dobrý večer přeju. Tak, to jsem chudinka, no. Počkat, co, Michale? Toto je diskriminace Slovákou? Že ten komand dějně ve slovenštině. Tak já to dám bez háčku. Bude to lepší. Já jsem to dala tak, jak jsem to napsala, ale dám to asi bez háčku, veď. A se to většinou líp napíše, no, teda jako většina lidí to napíše bez diakritiky. A Sylvie, krásný dobrý večer, Sylvie. Děkuji moc za follow. Přeju příjemný pondělní večer a děkuji moc. Eva? Ona se jmenuje Eva. A já jsem vlastně Simon, no. Jako ta postava. Kdyby to byl Adam, tak jako zalidníme zemi. Ne, budeme to mít česky, ale budeme to mít bez diakritiky. Ahoj, díky, čauky. Krásný dobrý večer. O, jsme v nějaké veliké hale. Tady je restaurace. Ano. Luxusní část bunkru. No, vypadá to tady. Vyzkoušíme. To vypadá hodně honosně. Mm-hmm. Tady by se mi líbilo. Ne, že bych byla na luxus a tak. Já klidně budu spát pod stanem někde v lese, ale... Ale tak, no. Já jsem dostala úplně takový nápad, já jsem se dívala na letenky levný. A co to tady je? Nevíme, někdo na fotce. A našla jsem letenku. To... ono mě může slyšet, skvělý. Tady máme lahvinku. My jsme ji vzali. My jsme vzali sebou chlast. A našla jsem letenku do New York, teda do Las Vegas. Já bych se jako klidně šla zase podívat do Ameriky. Do Las Vegas za 8000 zpáteční na 16 nocí, jakože musíte být prostě 16 nocí v Americe. A bylo to v červenci, takže třeba v červenci už to bude trošku lepší jako s tím uvolněním cestování, když jako třeba nevím, budu mít testy a všechno možné, ale uvidíme. No. Ale vzali jsme, my ji omlámíme. Máme určitě uspávací prostředek a máme šátek, takže ji uspíme. 23:45, tak já počkám na další checkpoint, budem spát.
A vůbec si říkám, ty prďa, to by mě lákalo. Ale je to jenom s příručním zavazadlem do 10 kil. A tak to bych já zvládla, já to moc nepotřebuju, ale... Oni to očistí, aha. Je tam velký mikrofon dole. Poláci jsou tak stejně malí jak Němci. Hm? Ona je malý kluk. Tak, musím na ní mluvit. Aha. Takže ona mě první... Ona mi řekne, ať jdu na mikrofon, nebo ať, jestli to je někde mikrofon. Já jdu k mikrofonu a ona mi řekne, běž zkontrolovat konec toho balkónu, až jsem dole. Zní to zajímavé, ale bůh ví, jak by to bude vypadat právě v těchto měsících. Hmm. Tak jako cestovat se může, no, ale je to nebezpečné. Tak tam bych jako... Tam bych začala a skončila, Rivero, ale spíš jako bych půjčila auto a prostě projela tam toho co nejvíc, protože jako Nevada, Kalifornie a všechno to, co je tam poblíž, by mě neskutečným způsobem lákalo. Celé tady tyhle... státy, co jsou na dosah. Nebezpečné, nenebezpečné dobrodružství musí být nebezpečné, jak se to nedá říkat dobrodružství. Jako ano, určitě. Jako pokud člověk bude dodržovat všechno, co má, tak si myslím, že i na cestách by to nemuselo být jako špatné. Když třeba potom to bude fungovat tak, že kdybych se vrátila, tak si prostě hodím karanténu klidně. Tím, že se v práci domluvím, že budu dělat jenom home office, taky by to šlo. Ahoj okurko, děkuji moc za follow, krásný dobrý večer. A nebo prostě testy, že? Otestovat se před, otestovat se po. Do té doby nikam nechodit. A myslím jako kvalitní testy, jako. Okurko, děkuji moc za follow. Ještě jednou, děkuji moc. Tam jsem nikdy neviděla, že by se dalo jít, ale asi muselo. A ne, tady jsou ještě dveře. Tak to zkusíme tady ma. V Americe se teď bohužel zhoršuje uprchlická situace, co jsem slyšel. To jo, to jo. A tak já si myslím, že pokud jedeš do určitých částí, jo, vím, že Kalifornie a Nevada je docela dost blízko jako k těm jižním hranicím, kde to právě jako vyhrocený, ale i tak. Hm? Tady se taky asi odehrávaly nějaký koncerty a tady můžeme odejít. Tím pádem projdeme za tu barikádu. Počkáme na nějaký ten checkpoint a tady spadla nějaká veliká super orlice. Ahoj Kouďáku, krásný pozdní večer, krásný pozdní večer, akorát by si už měla spát, jo. Už budem končit. Já jenom čekám na nějaký checkpoint a budem končit. Ani nevím, co je tam u Mexika vyhrocené, raději ani moc nesleduju zprávy. Já jsem to jenom tak jako zachytila, že vlastně jak je nový prezident, tak se měnila tady tahle politika. Skvělý, máme to uložený. Tak já zrovna ukončím hru. Protože máme checkpoint. A ať do toho nekecám, tak pro dnešek končíme tady s touhle zatím zajímavou hrou. Paradise Lost.